Ahoj, zase dnešní ráno, teď budu aspoň radši nějaký ty videa, teď místo toho stejného Fancy Face, jako jde víš. Tak jsem si myslel, co kdyby na Wedding Wendigo. A myslím, že Wendigo bude takový zajímavý po vás, kteří jste tady na novým, kteří jste tady na tomhle krále nový, tak dejte odběr, dejte like a jdete na to. Ty už... Když musím říct, že Wendigo se objevil aktě Z. Pokud se to ještě je, tak akta Z tomhle tomu Wendigovi teď udělá video.
Tak dejte, jo, tak vypadá Wendigo, to je nejslyšejší, jo, 4. Někdo je 20, když je tam Wendigo, je to strašný, že někdo vypadá jak Wendigo. Myslím, že to v tom endingu je, to je všechno. Tak u endingu jsem se říkal, jako, ale já si čekaj. Takže já udělám se, že už jo, já to jim čus. Tomorrow is so-